Ahoj. Je 8. září roku 2020 a já vám budu vyprávět o tom, jaký byl můj 26. rok, když mi bylo 26 let. Začnu těma špatnýma věcma, protože byly dvě hodně špatné věci. Já to řeknu rovnou, prostě, co se stalo. Zemřela Jana. To byla ta paní učitelka, který jsem asistoval. A zemřela mi babička. Měl jsem Janu hodně rád. A nedokázal jsem to jako pochopit, že je to možný, že takováhle ženská, která prostě se pro každýho rozdávala. Je to těžký pro mě o tom mluvit docela. Že prostě zemřela takováhle ženská. Ona by ze sebe vydala úplně všechno pro všechny ostatní. A to bylo právě to, co jí zničilo, protože jí něco postihlo a protože měla slabý tělo, tak se s tím něčím nedokázala poprat. A to tělo to nevydrželo prostě. Babička zemřela na nějakou nemoc, kterou dostala těsně před koronavirem, když přišel sem. Já počkám, až dofučí ten vítr, on teď fouká docela ostrý vítr. Tak on to tam potom nebude slyšet přes ten vítr, co povídal. Tak já chvilku počkám. Já za to nemůžu, že fouká. Už je to lepší. No, o babičce jsem mluvil. Dobře se fouká, ano, to je jedno. Babička zemřela na nějakou nemoc, kterou chytla na palatě v tom domově pro seniory, kde byla. Odvezli ji do nemocnice 16. března. Já jsem tam ještě za ní ten den jel a to už platili takový ty přísný opatření, protože na začátek doby, kdy jsem přišel koronavirus. A oni mě k ní nechtěli pustit. Ale já jsem si říkal, že asi umírá, tak jsem za ní chtěl. A nakonec mě k ní teda pustili. Zemřela ten den na to. Nad ráno zemřela. No ale když jsem k ní přišel, tak aspoň jsme si popovídali a já jsem ji aspoň mohl spojit se svojí tetou, s její dcerou. Tak to jsem mohl udělat, tak jsem to udělal. A jsem rád, že jsem se tam s nima hádal. Že jsem jako si to prosadil, že za ním. To jo, no.
takový zpomalený, protože hodně vzpomínám a je to pro mě těžký o takových věcech mluvit. Tak jsem trošku uzavřený. Je to těžký, no. Teďko jsem zase vzpomínal na Janu. My jsme toho spolu zažili hodně, jako. Člověk by třeba řekl, že toho nebylo tolik, že jsme nestihli všechno, co jsme chtěli. No to jsme nestihli. To asi nikdy člověk nestihne. Ale na druhou stranu jsme toho stihli strašně moc. Jinýho. Některé věci mě mrzí a některé mě zase strašně těší. A to se asi nedá jedno bez druhého předat, pochopit. Asi nejde. No ne asi, to určitě nejde. Taky jsem se zblížil hodně se Simčou Kocourkovou, to je moje kolegyně z práce, a s její rodinou. Ty mě hodně pomohly právě v tomhletom těžkém období. Do toho ještě přišel koronavirus, tak jsem je tak nějak občas navštěvoval. Právě v té době, já teďko natáčím tady blízko jejich bydlení. Já jsem v Prokopském údolí, oni tady bydlí kousíček. No a právě jsem je v tom období koronaviru navštěvoval. Hodně, protože jsem to potřeboval. A oni mi nikdy neřekli, že jim to vadí. Třeba i kdyby jim to vadilo, tak si myslím, že by mě tam u sebe nechali. A nechávali mě u sebe přespat a tak. Nechtěli, abych byl sám. Za to jsem rád, že mě tam vždycky u sebe nechali. Tak díky. Prostřednictvím tohohle videa. Janu Moravcovou odvezli v pondělí do nemocnice, to bylo 14. října v roce 19. A ve čtvrtek 17. října zemřela. Já jsem ten den běžel ke kostelu, protože jsem čekal, že to bude špatný. A myslel jsem si, že ten den zemře, to se taky stalo. Proto jsem běžel ke kostelu na Vyšehradě, abych se v poslední chvíli mohl modlit za ní, abych jí mohl něco zvrátit, jestli by to ještě šlo. Ale už jsem to nestihnul, protože na půli cesty mi přišla SMS-ka, že zemřela. Od její dcery. Má 2 dcery. Takže tak. Po paní učitelce Janě Moravcový přišla Štěpánka, nová paní učitelka, která je s naší třídou od 4. listopadu. My jsme si zpočátku tolik nerozuměli, protože jsem ji odmítal uznat jako svou paní učitelku, tak bych nemohl jsem zvyklý na přístup. To je
každá ženská je jiná a Štěpánka to vede jinak než Jana a tím zase neříkám, že hůř, já prostě říkám jinak. A tenhle její přístup je v něčem lepší a v něčem zase horší a je prostě jiný. A mě trvalo nějakou dobu, než jsem se s tím zžil, než jsem se s ní zžil. A v tom období, kdy najednou prostě zemřela Jana a naše paní ředitelka neměla nikoho, že jo, protože nikdo nic takového nečekal, tak neměla nikoho do té třídy, kdo by nastoupil hned. Jako nová paní učitelka nebo nový pan učitel, tak jsem to tam vedl nějakou přechodnou dobu já. Ne moc dlouho. Právě od toho, řekněme od toho 17. října, nebo už jako od toho začátku týdne, kdy Jan odvezli do nemocnice, tak to bylo 14. října. Od 14. října do 4. listopadu. Jenže já byl v takovém stavu, že jsem to tam nevedl dobře. Já jsem se sice snažil, ale ty děti mi přirostly přes hlavu, protože jsem byl úplně mimo z toho, že zemřela Jana. A nechal jsem je si přerůst. Navíc moje povaha je taková, že nejsem nějak přísnej člověk. Možná by se zdálo, že někdy jsem, ale to jsem spíš bejval dřív. Trochu to ze mě opadlo. Ono to ze mě opadlo právě i proto, že Jana zemřela, protože já jsem byl z té naší dvojice takovej jako přísnější a takovej ve všem víc striktní, logicky uvažující. A Jana byla taková jako, no ne taková jako, byla prostě hodná a byla z té naší dvojice hodnější a míru milovnější. Taková jako otevřenější vůči dětem. A najednou ona odešla a teď je ta přísnější Štěpánka. A já jsem pořád Janě dával najevo, jak je to důležitý být přísnej, jak je důležitý mít ve věcech pořádek a hlídat si všechno. A teď to vidím v úplně jiný úrovni u Štěpánky. A vidím to v takový úrovni, že jsem se té svý role vzdal. A už nechci být ten přísnej. Vidím u ní takovou hranici, kterou má ona a kterou já nikdy mít nebudu. A tak jí to nechávám. Teď přemýšlím o tom, jestli se to dá rozdělit do dvou rolí, že je jeden hodnej a jeden zlej, ale to je blbost. Já jsem hodnej i zlej a Štěpánka je taky hodná i zlá. A Jana taky byla hodná i zlá. Teďko vlastně celou dobu mluvím o tom, že je to jiný, jo? A mě trvalo, než jsem pochopil, že některé věci, které Štěpánka dělá jinak, nejsou špatné, jenom proto, že jsou jinak. Ale že jsou prostě v něčem dobrý a že to ta třída z nějakého důvodu potřebuje. A ta třída po smrti Jany potřebovala jiný přístup. Potřebovala trošku utáhnout opasek. Neříkám nebejt na ně hodnej, to ne. No jasně, že jo, bejt na ně hodnej. Ale museli jsem koupit nový. Já vítr, já počkám. Já bych asi nebyl slyšet. Já teďko nevím, jak mě slyšíte. Vy už mě slyšíte, protože to video už ve chvíli, kdy se na to dívá, je natočený. Jenže v téhle chvíli ještě ne. To je relativní. Čas se zpátky nevrací. A proto vy, co prožíváte teď, ta doba, ve které jste teď, já v téhle vaší době ještě nejsem. Chápete? Co jsem to chtěl s těma pravidlama? Že bylo důležitý
ukotvit nový pravidla, zasadit je do té třídy. Ale nám se to úplně nepovedlo. A ta třída ještě dneska, když to natáčím, tak není v úplně dobrém stavu. A to vím. A potrvá nám dlouho, než ji zase spravíme. My jsme se taky se Štěpánkou měsíc nebavili, protože jsme byli oba dva moc hrdí a naštvaný z nějakých věcí. Tak jsme prostě zavřeli tlamičky a nebavili jsme se spolu. A bylo to teda opravdu strašné, protože když vedete ty děti s člověkem, se kterým se nebavíte, tak to je na střelku do hlavy. To jako jo. Teď už se spolu baví. Už je delší čas. Měli jsme nějaký neshody. Okousali jsme se jako o sebe jeden od druhýho. Ale vyříkali jsme si to. Teďko se snažíme tu třídu uzdravit, spravit. O nic jiného mi vlastně nejde. Jde mi taky o to, že jo, aby si něco naučili. Ale nejdůležitější je, jak se ty děti k sobě budou chovat. Jaká tam bude atmosféra, aby se nepřekřikovali a tak dále, aby se vůči sobě chovali slušně. Aby byli vůči sobě ohledu, pokud možno plní. To je hezký slovo, ohledu plní, že jo? Tak, aby to takový bylo. A nebo aspoň nebo aspoň ohledu z části naplnění. Aspoň z části. Nebo to řeknu jinak, aby brali na sebe ohled, tak, jo. Protože to se neděje úplně u všech dětí. Některý berou na druhý ohled, některý ne. A problém je v tom, že jsem ztratil svoji pozici, svou autoritu, kterou jsem tam měl s Janou, a musel jsem si vybudovat novou pozici. Protože já jsem s Janou byl jako takový jejich kamarád. Takovej kámoš prostě, ke kterému si můžou dovolit trošku víc než k učitelovi. A Jana zemřela. Ona to vždycky dokázala pořešit, když byl nějaký problém. Takže jsem se jí jako skoval jsem se jí pod kabát, jakože nade mnou měla ochranu. To tak bylo. Ona pak zemřela a já jsem na tu krátkou dobu ze sebe chtěl udělat učitele, ale úplně to nešlo, protože ty děti na mě byly zvyklí jako na jinýho člověka. Já jsem změnil tvář a oni to nechtěli přijmout. Začali proti mně některý kluci bojovat a musela to zarazit až Štěpánka. A já jsem taky nechtěl přiznat, že mám problémy s těma klukama, protože jsem byl hrdý. Ty problémy jsem měl. A právě přeze mě se rozvíjely takový jako nepěkný věci, které se v té třídě pak děly. Protože jim se roztáhly drápky a oni si mysleli, že můžou, když si můžou dovolovat na takového dospělého člověka, tak jako můžou všecko. A oni si to opravdu mysleli. Teď už si to asi nemyslí, jo. Teď už je to trochu jiný. Ale mysleli si to. Bylo to vidět ze všeho, co dělali. Jak se mnou mluvili, jak se mnou jednali a jak se vůbec chovali. Nevěděli, kde jsou hranice. Ale teď už je to spravený a spravila to Štěpánka. Já jí za to děkuju. Protože já jsem to neuměl. Prostě to tak bylo. Tak jsme se nebavili, to byl únor, celý ten měsíc prakticky jsme se nebavili. Taky v únoru se stala hezká věc, že jsem 22. února v roce 2020, všimněte si, že tam jsou samý dvojky, to je magický datum, tak jsem našel kouzelnou hůlku. To myslím vážně, to si nedělám legraci. Já vždycky, když
když jsem byl malej prostě, tak jsem si hrozně přál kouzelnou hůlku. A pamatuju si, když jsem si ji přál, tak jsem si říkal, kdybych ji měl, co bych si s tou kouzelnou hůlkou vykouzlil. A měl jsem takovej nápad, že bych si vykouzlil Sony Ericsson 2TV800i. Ten už nechci teďko, protože už je teďko starý. Ale třeba někdy, když si budu chtít udělat radost, tak si v bazaru koupím Sony Ericsson 2TV800i, abych ho jako měl, když jsem ho tenkrát tak strašně chtěl. Jenže jsem neměl tu kouzelnou hůlku. Tak teď už ji mám a mohl bych si ho vykouzlit. Ale nechci, já už ho nechci. Důležitý není Sony Ericsson, ale to, že mám tu hůlku. A ta mi pomáhá. A já můžu kouzlit i pro jiný lidi něco. A to je hezký. Prostě mám kouzelnou hůlku, no. Kterou jsem vždycky hrozně chtěl. Takže celý únor jsme se nebavili. Pak přišel březen, to jsme se smířili. Já jsem měl čtení příběhů svých našeho člověka. To bylo v sobotu a v pondělí na to se všecko otočilo. A my jsme se najednou udobřili. Bylo to dobrý. A od té doby to bylo dobrý. Od té doby se spolu bavíme. Až doteď. Jak bude zítra, nevím, ale doteď je to dobrý. No jenže ono to nebylo dobrý trošku jinak. Pak přišel koronavirus. A my jsme vlastně spolu byli od 2. března, to bylo pondělí, já to pamatuju ty dny. Já jsem takový magor na ty dny, já si to fakt pamatuju. V pondělí bylo 2. března. A byli jsme spolu vlastně do 10. A s dětma. Jsme byli do 10. března, to je úterý, jsme byli ve škole. A pak nazdar, školy se zavřely na dlouhou dobu a já jsem potom vlastně, my jsme potom měli online výuku, že jsme se učili z domova. A pak jsme se Štěpánkou zase nebyli. My jsme se teda scházeli nějak, to jo. Scházeli jsme se i s dětma, měli jsme takový nějaký svoje hry, co jsme hráli na hřišti a tak jsme měli takový jako svoje termíny, kdy jsme se viděli, ale bylo to prostě úplně pitomý. Nějakou dobu jsem byl doma, připravovali jsme se Štěpánkou nějaký věci, spíš teda připravovala Štěpánka, ta toho měla plnou hlavu, já jsem se spíš flákal. Tak to bylo. A pak jsem se přestal flákat, já jsem se asi tolik neflákal, to bych přeháněl, já jsem taky něco dělal. A pak jsem teda šel do školy v takovým jako přísnějším režimu. S dětma jsme šli do školy, ale nešly paní učitelky, šly jenom paní asistentky a Váchal, to jsem já, jediný chlap v pedagogickém sboru. A šli jsme prostě učit děti, jenže já jsem neměl svoji třídu, nebo jako naši třídu, 3. B. Já jsem měl 3. A od paní učitelky Pavlínky, která se mimochodem v prázdninách provdala. To bylo hezké. Měl jsem úplně jinou třídu a to bylo hrozně odpočinkový, protože ta naše třída, 3. B, to byl takovej bordel v té době, kdy ještě před koronavirem, to bylo tak hrozný. Fakt jako jo. Překřikovat všechny ty děti. Prostě vůbec na ně jako křičet a řešit takhle konflikty. To pro mě bylo hrozný. A i když to teďko někdy dělám, tak se za to stydím, protože bych to dělat neměl a nechci to tak dělat. Ale někdy to jinak nejde, no. No a teď chci říct, že když jsem byl v té 3. A, v té Ačkový, tak to bylo hezký. Ty děti by se chovaly opravdu slušně a navíc jich tam nebylo tolik, jako normálně, protože jak platil přísný režim, tak půlka dětí zůstala doma a půlka chodila do školy. Já jich tam měl asi 13. No, myslím, že 13, no. A bylo to tak hezký, jako. To jsem si odpočinul a chodil jsem do té školy rád a vycházel jsem do té školy rád. A říkám rád, protože se mi to s naší třídou bohužel v té době nestávalo.
Já jsem chodil do té školy ve stresu a odcházel jsem ve stresu, protože jsem čekal, co zase se ten den stane strašný. A to se fakt jako takhle vyplňovalo. My jsme šli třeba někam ven, jo, někam, já nevím, na bruslení nebo na pohybovky, na pohybové aktivity. Šli jsme někam do metra a cválali jsme. A já jsem se bál, co se zase stane a představoval jsem si to. A ono se to opravdu stalo. Zase někdy nějaká ostuda byla někdo nám vynadal v metru nebo tak. Já si stěžuju teďko. Protože prostě ty vzpomínky jsou takový. A je mi to líto. Na druhou stranu věřím, že se to spraví. A ono se to spravuje. Protože se Štěpánkou už dokážeme bavit, dohodnout se. No a díky tomu je to jako lepší. V těch těžkých dobách mi právě pomáhala Simča hodně. Holky ze školy, Míša Houšková, Míša Martinková taky, Maruška. A prostě všichni. Můžu jmenovat, ale jako v té škole mi pomáhali úplně všichni. A i rodiče. Protože všichni věděli, že je to těžké. Taky Zdenička Biačková. Vám moc děkuju, holky. Protože bez vás by to bylo ještě těžší. Prostě jste mi pomohli. A když jsme se nebavili se Štěpánkou, tak z toho ty holky tady z Mohylky byly špatný, jo. Protože nevěděli, co nám mají říct. Měli rádi mě, Štěpánku a nevěděli, jako, co s tím, že se spolu nebavíme. Bylo hrozný. Když máte rádi jednoho a druhého člověka a oni se spolu nebaví, tak fakt nevíte, co máte dělat. To je těžký. Jako, no, je to prostě blbý. To jsou potom jako opravdový problémy už, který teda stojí za to. Poučuju. Klidně bych tuhletu větu mohl nechat bez dalšího vysvětlování, protože to o sobě vím, že jsem takovej. Mám to v sobě. Prostě poučuju. A jsem vážnej. Já to vím. Taky jsem věrnej. A taky jsem často zbabělej. Ale jsem čestnej. A? Já nevím. A miluju. Přemýšlím, co bych ještě řekl. Se Simčou jsme se zblížili hodně, s její rodinou, s jejím mužem Poltou. To je dobrý chlap. Je dobrý. Mě totiž táhnul, a nejenom proto, že mě táhnul autem, to řeknu příběh, ale prostě on je prostě dobrý. Mám ho rád. A teď jsem si vzpomněl na to, jak mě táhnul mý rozbitý auto, který se mi rozbilo na dálnici. To bylo nedávno, o prázdninách. Tak přijel z Prahy až k Milínu. Milín, to je taková středočeská obec, taková vesnička asi, něco mezi vesnicí a městem. Městys, dalo by se říct.
A jestli se mailím, tak je to vesnice. A jestli se i teď mailím, tak je to město. Tak si něco vyberte. Prostě existuje ve Středočeském kraji obec, která se jmenuje Milín. A mně se porouchalo auto na dálnici nedaleko Milína. Takže jsem takhle jako dojel ke kraji a teď jsem třeba pomoct, že jo, protože se mi utrhlo lanko u spojky. No, takže ten pedál udělal tohle, on se jako zamáčknul, jako kdyby z toho sešlápli, tak on se sám sešlápnul a já jsem nemohl řadit. Motor si hezky brůčel, to jako jo. Ale já jsem nemohl zařadit. To znamená, že to auto jsem nemohl jako hejbat dál, že mohl jsem přenášet. Chápete, prostě to nejelo. Takže jsem zastavil. A zastavil nám jeden člověk, který nás odtáhnul. Odtáhnul mě na parkoviště nedaleko Milína. A ten člověk byl tak hodnej, já jsem cestoval s mamkou a s pejskem, s Loudou. To je ten můj malinký bílej havanský psíček. Takovej úplně roztomilej k zežrání, kdybyste ho viděli. No, a ten člověk byl tak hodnej, že mamku a Loudu odvezl do Prahy. Otáhnul mě tam a nechtěl, ne do Prahy, otáhnul mě na to parkoviště, mamku a Loudu odvezl do Prahy a nechtěl za to vůbec nic. Děkuju tomu člověku hrozně, protože mě prostě zachránil. A mamku a Loudu taky, že je zbavil jako stresu, tam nemuseli se mnou řešit rozbitý auto. To ať si to vyřeším sám, že jo, je to moje auto. Do toho rada pro muže, jo. Jako dobrá rada pro muže. Netahejte ženský do takovýchhle věcí, jako jsou rozbitý auta. Ne, aby vaše ženská něco tlačila. To prostě ne. Když se stane nějaká porucha, tak to vyřešte elegantně. Jako já třeba. A ty ženský svoje do toho prosím vás netahejte. Ono to není dobrý, protože vám to potom vrátí. Ta ženská potom večer před usnutím vám to začne říkat, co jste jí udělali. To není dobrý to poslouchat, jako jo. To fakt ne. A to se vykašlete. Jednou ženská táhne někam auto a máte to na talíři, furt prostě. Věřte mi, fakt, opravdu, ale to není dobrý. Tak. Takže mě zachránil ten chlap. No a pak mě zachránil Olda. Protože já jsem obvolával svoje kamarády a nikdo nebyl jako schopnej, protože třeba byli v práci ty lidi a tak nikdo nemohl ze všech možných důvodů nemohl mi pomoct, aby přijel tam na to parkoviště z Prahy a odtáhnul mě do Prahy. Ale jediný Olda teda mohl, tak to udělal. Propletl se těma složitýma pražskýma křižovatkama, pěkně radlickou. Jako rytíř si to štrádoval k Milínu. Aby mě, já nejsem žádná princezna, jo, ale jako rytíř si to štrádoval k Milínu. A zjistil, že se nedá, to je taky dobrá zpráva pro muže, jo, že se nedá po dálnici táhnout auto autem. To prej ne. To jako nevím proč, ale prostě ne. On je to pitomý po dálnici něco táhnout, že jo. Jo. Takže jsme to odtáhli zpátky na chalupu. Do Hoštic. Hele, umí táhnout, jako je dobrý, fakt. Je to dobrý řidič. Olda Kocourek, jako fakt. Sranda byla, že ta jeho ženská, Simča Kocourková, předtím u nás byla na chalupě s náma. Jsem tam byl já, mamka, ale bez Oldy, jo. Já, mamka, ona a pak ještě poslední den přijeli mý kamarádi Karel se Šárkou. A ona tam ale neměla Oldu, tam byla sama samotinka. No, ale když mě táhnul Olda, tak byl zase sám samotinkej on na naší chalupě, protože on mě, když mě tam potáhnul v té chalupě, tak tam prostě byl, to jsem mu tam ukázal, že tu chalupu. Takže Simča s Oldou, každej tu chalupu poznal po svém sám. To bylo dobrý. A pak přijeli oba dva najednou, jo. To bylo hezký. Takový pěkný příběh. No. Co pak bych ještě řekl? Já budu přemýšlet chvilku, jo.
staly se i nějaký hezký věci. Třeba díky Simče Kocourkový pro změnu. Jo? O ní budu asi ještě mluvit, no. Díky ní mamka má práci. To jsem vlastně nemohl říkat minulý rok, protože ji ještě neměla, jasně. Díky Simče Kocourkový mamka si našla práci. Pracuje teďko v chráněný dílně. A balí tam různý čaje, kafe a tak. Lisuje tam různý sáčky. A baví to. Teď už zrovna v téhle chvíli už práci není. Už asi už šla pryč, už je asi doma. Chodí tam pořád a je tam docela ráda. Někdy je unavená, tak jako to jo. Ale celkově je to dobrý. Je to mnohem lepší, než kdyby celý dny seděla doma. To jako jo. Někdy jí něco bolí, někdy je nešťastná. Někdy je zase šťastná. Houpe se to v takových vlnách a já se snažím to vyhoupnout trošku vždycky vejš. A někdy se to povede a někdy se to nepovede. Já ani nevím, jak bych to vysvětloval. Já to asi vysvětlovat nechci. Prostě snažíme se a někdy to dá, někdy ne. Počkám, až přefoukne ten vítr. Já si zatím promyslím, o čem budu povídat dál. Já toho moc nenamluvím. To vím o sobě, že prostě moc nemluvím, zas tak moc. Ale nevadí mi to, protože prostě jsem takovej, no. Někdy mi přijde, že víc píšu, než mluvím. A to mě taky nevadí. Vadilo by mě to, kdyby ty moje písanky, co píšu, příběhy a tak, kdyby to nestálo za nic. Tak to jako bych radši asi mluvil. Ale tak no, to snad za něco stojí, no. A jo. Jo. Až to bude blbý, tak mi toho hlavně nezapomeňte říct. Protože by to bylo blbý neříct mi, že je to blbý. To už ne. Budu vydávat knížku. Bude se jmenovat Náš člověk. Všechny ty sepsané příběhy našeho člověka. Tak a teď řeknu zase něco spojeného s rodinou Kocourků, protože jsem s nima teďko hodně spojený. Že tohleto vlastně spolu s nima souvisí. Protože vydat knížku, jako ty příběhy zbalit a vydat to opravdu už nepsat nic dál, udělat z toho knížku, to mě napadlo právě u nich doma. Já jsem se tam, jako u nich doma, jsem se sám se sebou dohodnul na tom, že to prostě vydám. Že ty příběhy vezmu, řeknu, tohle je uzavřená kapitola, jako nějaká, a vydám to. Když máte jednu kapitolu, tak máte další kapitolu. Takže já ještě budu psát něco o našem člověku. Jenže on odešel, protože už mě nepotřeboval, chtěl si žít svůj vlastní život. To jsem si taky napsal. A já teďko na něj čekám, až se ke mně vrátí. A for je v tom, že já nevím, jak se vrátí a kdy to bude a jak to poznám. Takže je možný, že se ke mně nikdy nevrátí. A já už nikdy nic nenapíšu o něm. Píšu však něco jiného teďko. Píšu pohádku o zlým člověku. Píšu různý příběhy, kde se tancuje.
kde se putuje na dlouhé cesty, kde se taky spoustu zvířátek třeba trápí nebo lidí, ale trápí se, aby někam došli, aby se něco změnilo. Nechci psát beznadějný příběhy. Chci se z něčeho, co vypadá beznadějně, dostat do něčeho, co už vypadá nadějně. Tak o tom píšu, jo. To mě baví hrozně. Protože v takových věcech se toho hodně proměňuje. A to mě baví, když se něco proměňuje. Já jsem se taky proměnil po smrti Jany. Po smrti babičky taky. Dneska je moc hezký den. Babí léto. Včera meteorologové hlásili, že dneska nebude žádný mráček, že bude nebe úplně krásně čistý, modrý. A měli pravdu. Je fakt hezky. Vás. Odpusťte mi to. Já se podívám do telefonu, na svůj seznam. Co jsem ještě zažil? Já jsem si to včera napsal. Tak nějak se mi to dostává pomalu do hlavy. Ale chtěl bych se na to juknout. Tak mi to odpusťte, že se podívám. Já si to taky zkusím odpustit. Právě mi mamka napsala SMS-ku, jestli dneska koupím to mejdlo. Nám už totiž doma došlo mejdlo. A já jsem jí slíbil, že dneska koupím mejdlo. Tak až já to někde tohleto budu přehrávat, jo, až to skončí, tak se mě zeptejte. Petře, koupil si ten den to mejdlo, nebo si se na to nakonec vykašlal? A já ještě v téhle chvíli neznám odpověď. A to je strašně hustý. Protože já nevím, jestli se na to vykašlu nebo ne. Já nevím, co se stane. Ale v době, kdy vám tohle budu pouštět, tak už to bude jasný, jestli jsem to mejdlo tenkrát koupil nebo ne. Já už jsem toho řekl dost. Já jsem úplně na něco zapomněl. Tyjo, a taková zajímavá věc. To je zajímavý. Když byla doba koronavirová, která asi zase bude, nebo ona furt tak nějak je, ale když byly zavřené školy, tak jsem měl tak trošku víc volno. A tak jsem se rozhodl. To bylo takový jako... Mi to blesklo hlavou po smrti babičky, že bych se zapsal do skupiny, nebo jak se tomu říká, prostě do Červeného kříže, do Českého Červeného kříže, jako dobrovolník, že bych se tam přihlásil. Tak jsem to udělal. A stal jsem se dobrovolníkem Českého Červeného kříže. S tím, že bych někde někomu něco někde pomáhal nějak. Tak jsem vylepoval, tady právě to nevidíte, protože já na to koukám a vy to máte za kamerou, takže to nemůžete vidět, ale já koukám na velkou ohradu tady. A celou tu velkou ohradu, na to jsem pyšnej, jsem polepil, no celou ne teda, tak obvod té ohrady, tady ty baráky jsem polepil papírama. A na těch papírech byly důležitý telefony pro jako různé sociální služby, kdyby důchodci potřebovali třeba
obědy, večeře, jídlo, nákupy, léky, že si na to číslo zavolají a že někdo přijede a přiveze jim to. Jo, úplně jako zdarma prostě. Protože v té době, když tady řádil koronavirus, tak všechno bylo docela po držku. A bylo dobrý, když důchodci nikam nemuseli, starý lidi prostě. Protože kdyby to chytli, že jo, tak by to mohli odnést nějak špatně, mohli by třeba zemřít. No, já to teda vysvětlu, to je strašný. Ale chápete, jak to myslím, ne? No asi jo. Tak jsem to tady lepil. A lepil. To byste si ani neuměli představit, to byste ani neuhádli, že jsem zase skončil u rodiny Kocmourkových. No, překvapivě. Když jsem to všechno dolepil, tak oni tady pod tou ohradou bydlí. Jak jsem říkal, že tady jsou ryby domeček. A já jsem tam rozumítal dolů. A přišel jsem za nima. A oni mě tam přivítali a kecali jsme. Oni mi uvařili čaj a byli na mě hrozně hodní. A to jsou pořád. Tak. No a další věc, se mě to leze strašně pomalu, já to vím. Další věc, co jsem dělal, tak jsem převážel balíky těch papírů, který jsem tady lepil, na Mariánský náměstí. A v době koronavirový se z Mariánského náměstí stala taková stanová jednotka. Byly tam prostě rozmístěný stany. A v těch stanech se rozdávaly kartičky dobrovolníků Českého červeného kříže a řešily se tam různé organizační věci a různý jako i různý transporty věcí, vodců, co se někam bude převážet někam jinam. Tam vlastně v radnici se tiskly tyhle ty papíry, co jsem tady vylepoval. Takže to tam bylo takový rejdiště všeho, kde když někdo nevěděl, co se bude dít, potřeboval něco někde dělat, práci, tak tam mu poradili. Takový centrum jako pomoci, jo? To bylo na Mariánském náměstí. To bylo zajímavé, jak se to místo změnilo. Najednou tam všude byly stany a bylo zajímavé, jak se všechno změnilo. Druhý půlce března. Já jsem byl na Staromáku a tam nebyl nikdo. To jsem v životě nezažil. Úplně prázdný náměstí. A na Václaváku tam bylo pár lidí prostě, bych napočítal na prstech snad. Tam nikdo nebyl, policajti třeba, jo, ale to bylo prostě úplně volný. Nikde nikdo. Všichni zalezli. Bylo šílený. No a my jsme měli takovou aplikaci, ve které jsme byli registrovaní jako my dobrovolníci. Tam se vznášely požadavky. A my jsme, když jsme byli rychlí, to byl velký zájem o to, tak když byste byli rychlí, tak nějaký pták tam něco dělal, tak jste mohli hned odpovědět, že to berete, nějakou službu, že třeba někomu něco koupíte, léky, nákup, jo? Že se o někoho nějak postaráte, vyvenčíte pejska, nebo tak, nebo podvezete v oběd. No a tak ty koordinátoři vám tam napsali, jo, tak přiděluju vám tohleto a tohleto, tak už to obstarejte vy, když jste chtěli, jo. Takže tam byl vznesený požadavek a já jsem napsal, beru Petr Váchal a oni mi tam napsali, dobře, je to tvoje. A tak jsem šel za svou misí a splnil jsem svou misi. A moje mise byly o tom, že jsem se přihlásil do takového velkého projektu docela jako velkýho. A ten byl o tom, že se rozvážely obědy po Žižkově. Základní škola Chelčického, ano, má jídelnu. A ta jídelna sloužila jako jídelna pro vaření obědů pro seniory na Žižkově. Přihlásili se učitelé autoškoly z autoškoly Horázny, že budou rozvážet ty obědy, že se nabídli. Ten šéf prostě řekl, tak jo. Tak
dáme k dispozici ty svoje lidi, protože stejně teďko autoškoly v době koronaviru nejsou. Tak já je uvolním pro tohleto a řeknu jim, ať rozvážejí obědy v těch našich autech. Takže učitelé autoškoly rozváželi ty obědy z jídelny základní školy Chelčického a já jsem byl jeden z těch lidí, který roznášeli ty obědy potom do těch baráků. Tady necháme kolo. Tam je lavička taková. Ano. Já jsem byl jeden z těch lidí, který roznášeli obědy do těch baráků. Tohle to začalo vlastně 25. března. Skončilo to, myslím, 15. května. Ale mělo to víc fází. Nejdřív se rozvážely obědy s těma autama od těch autoškoláků, těch učitelů. To já jsem roznášel po těch barácích. To bylo hrozně hezký. Protože ty lidi byli strašně vděční. Bylo to fakt dobrý. Já jsem poznal 2 dobrý chlápky, učitele autoškoly. Radka, ano. A Kubu. Radek byl trošku starší. Ten mě učil různé věci, co a jak a tak. Jsme si povídali. A Kuba, ten byl teda mladší. A s tím jsme zase koukali po ženských, jak jsme jezdili. Tak jsme okukovali ženský. To bylo dobrý, jo. To bylo hezký jaro. No, a to byla první fáze. Když jsem jezdil s těma chlapama. A druhá fáze byla v tom, jako o tom, že oni potom už začali učit, takže už neměli k dispozici ty auta. A muselo se to nějak předělat. A plán byl takový, že se ještě bude rozvážet do 15. května. Doufám, že se v tom datu nepletu. Ale prostě do května to bylo, do půlky nějak, jo. Tak se když tak pletu, no. Prostě, že se bude do 15. května rozvážet, jenže už oni ty autoškoláci nemohli. A já jsem si úplně na začátku přál, když jsem do toho šel, že bych jezdil se svým autem, s tím svým běloušem, že bych prostě tomu autu dal další příběh do jeho autového života. A já jsem mu dal ten příběh, protože já jsem se teda opravdu nabídl, když to bylo možné, že budu s tím svým autem jezdit a budu rozvážet jiný roznašeče obědů. Takže jsem povýšil. To byl úplný kariérní postup. Já jsem se z místa spolujezdce přesunul na místo řidiče a na místo spolujezdce mi přibyli noví lidi. Přibyla mi tam jedna slečna, který bylo 20 let a jmenuje se Veronika. Ale člověk by řekl, že to bylo hezký zblížení, to jako jo, ale my jsme si zase tak úplně nerozuměli, no. Nevím proč. Já to nedokážu vysvětlit. Já vím, že to bude znít blbě. Jako bude, ale já to tak cítím. Tak i když to zní blbě, jak je to je, prostě je to můj pocit a já ho měnit nebudu. A ten můj pocit je takovej, že ona byla prostě na mě strašně mladá. Já vím, že je mi 27. Ale ona byla prostě hrozně mladá. To znamená, že jsem na starší ženský? Asi jo, no. Já nevím. A nebo prostě to nějaký než. Já to nechci okecávat, prostě to tak bylo, no. No, tak jo. To jsem potom jezdil já s tím svým běloušem. Já měl takovou radost. Ta radnice mi zaplatila benzín. No jako, to bych nedělal, kdybych si to měl platit. No, já nevím, možná bych to, ale tak jsem rád, že jo, zaplatili mi. Takže to bylo dobrý, bylo to hezký.
Bylo to prostě dobrý. Já jsem se cítil jako pán prostě s tím autem, že si tam můžu jako zásobovač stát na místech, kde bych normálně nemohl. Hrozně jsem si užíval tu rebelii. Když jsem stál prostě na místě, kde byl žlutý kříž, že se tam nesmí stát. A nebo prostě, když jsem to na moment někam dal a zapnul jsem si výstražní blikačky. No tyjo. To bylo dobrý, to mě bavilo, já jsem si připadal jako pán. A pak mě někdo ukázal, na mě zavolal, jestli pojedu pryč, že by potřeboval odjet, tak já jako mávnul a odjel jsem s tím o kus dál. A přišla Veronika a jeli jsme dál. Takovej ten hbitej zásobovač, to jsem byl. A od té doby, co jsem takhle jezdil, co jsem se jako přestal bát takhle jako v džungli Žižkova projíždět těma uličkama a zastavovat na někdy nevhodných místech, tak od té doby jsem se fakt přestal bát. A když mě třeba mamka někdy předtím ještě řekla, pojď pojedeme nakoupit tady do arkád na Pankrác, tak já jsem úplně nechtěl, říkal jsem si pojedu normálně metrem a nebudu jezdit autem. Se mi do toho nějak nechtělo, ale od té doby jsem se prostě přestal bát. A jezdil jsem autem úplně normálně, takže to nebylo tak hrozný jako dřív. To byla dobrá zkušenost. Co tam máme dál? Tak to byl rozvoz v obědu po Žižkově. A lidi mi říkali hezký věci, jeden pán mi daroval vždycky jabko nebo pár jablek. Některý jabka od něj byly japonský. Říkal, že jsou z Japonska. No, bezvadný to bylo. A jedna paní si potom se mnou ťukla. Panáka jsme si dali. Ale to jsem zrovna neřídil, to bych si nemohl dát. Že? To byl nějaký jiný den, prostě nějaký výjimečný, kdy jsem zase jel s někým jiným. Ale tukla si se mnou, no, protože se mnou chtěla rozloučit a měla mě ráda. Bylo to hezký. Já si kouknu, co tam je dál. Budu přemýšlet. S tím, jak zemřela babička, tak souvisí přechod nájemnictví v našem bytě v Nuslích. Protože babička byla nájemce. No a když zemřela, tak vlastně se to tak jako... Nikdo nebyl nájemce, že jo? A my s mamkou chceme bydlet pořád v tom bytě. A možnost, jak tam pořád bejt, je, že se stanu nájemcem. Protože mamka tam nemá trvalý bydliště, ale bydlí tam. Mamka má teď trvalý bydliště v Hoštěcích, takže jediný možný člověk, který se může stát nájemcem, jsem já. Tak jsem podal nějaký papíry na úřad, to byla taková halda papírů, bylo strašný. No, nebudu to vyjmenovávat asi to. Prostě toho bylo hodně, taková šílená byrokracie. No ale podal jsem to a teďko čekáme na to, možná právě dneska nám přišlo do schránky rozhodnutí a já o tom ještě nevím. Prostě čekáme na to, jestli nás nechají bydlet v tom našem bytě jenom 2 měsíce, a nebo až 2 roky. Chceme 2 roky. To je jasný. Jo, protože 2 měsíce pak se jako vystěhovávat, to by bylo hustý. Tak uvidíte za rok, jak to dopadne. To je hustý, co? Seriál prostě. To je vždycky každý díl nějakého hustého seriálu končí nějakým otevřeným něčím, jakože někdo omdlí a teď nevíš, co se s ním stalo. Nebo že prostě někdo řekne tohle to, že se stalo. A ten divák neví co. A teď čeká úplně jako na další díl. Musíte počkat na rok 2021. To bude hustý.
Jo, no. No a co dál? Co dál? Mamka chtěla mít jako svoje bydlení, že jo, chce být na chalupě v Hošticích, tam chce bydlet, tady v Praze nechce být. A proto jsme byli o prázdninách v létě co nejvíc na chalupě, co to šlo. Taky si vzala dovolenou, když tam byla Simča a potom ještě Simča s Oldou. S Kocelkovskýma se prolínáme pořád takhle. A moc se jí tam líbilo, ale vždycky, když se vrátila do Prahy, tak zase byla nešťastná, že musí být tady v Praze v tom bytě, ona tady nechce být. A já tady taky moc nechci být, protože ona tady nechce být, je to takový složitý. Když chci nějak jako vysvětlit, že to má nějaký člověk složitý, nějak jako z minulosti, že prostě je to nesnadný na vyřešení, tak říkám, že to má v sobě nějaký klubíčko. Tak tady je klubíčko, jo? Tady jsou nějaký jako trošku zašmodrchaný problémy. A než se rozšmodrchají, jestli vůbec někdy, tak to určitě bude trvat dlouho. Tak to máte taky jako takový seriál. Můžete fandit, držet palce, můžete se modlit. To můžete. To můžete, no. Simča se za moji rodinu modlí. Za to ti děkuju, Simčo.